takže jenom chci říct takhle před videem, že vám ještě jednou chci poděkovat za 100 odběratelů, které jsme překonali nevím kdy, ale fakt děkuji a byl bych moc rád, protože jsem si s tím hledal hodně velkou práci, tak byl bych rád, kdybyste to sdíleli, lajkovali, komentovali. A myslím si, že už to nebudu zdržovat a můžete si užít video. No, beru to video vážně, protože v tom videu nechci nadávat na vás, víš? Chci vám strašně, ale strašně moc poděkovat, že jsme dali hranici 50 odběratelů. A natočíme jedno z komon. Kdo víš, čas spočívá Kristus, tak spočívá v tom, že promiňte, teďka jde něco kolem baráku. Miniatury, je to úplně lehký přes malování dělat miniatury. When I come around, got the whole thing wobbin', wobbin', wobbin'. When I come around, got the whole thing wobbin'. Fire as the wind blows. To server strašně kopíruje. Takže je to můj oblíbený server a mám ho rád. Je to, že jakože začneš dobrý den, vítáme vás u soutěže X Factor. Až ty buzerante. Kurva, kde jsou ty celé? Můj v týmu hackera. Děláš prdel. No jo, kámo. To mi neenchant. Jo, vidím to. Jo. A pojď.